zabývám se mimo jiné, kromě dalších projektů, se zabývám také podnikáním a to z takového hlediska, že vlastně se bavím konkrétně s těmi podnikateli a podnikatelkami, nebavím se teda jenom s ženami, ale i s muži a prostě zajímají mě i ty podmínky, nebo bavím se taky s různými, jak dál ukážu, finančními institucemi, které poskytují různý půjčky nebo nějaký finanční nástroje a zajímá mě vlastně, jak to prostředí reálně funguje. Teda nejenom, jaké jsou ty možnosti, ale jaké jsou reálně ty zkušenosti. A tady ta prezentace vychází z jednoho projektu, kdy prostě Evropskou unii zajímalo, jaké jsou teda podmínky uhroženy pro podnikání. Ale tak nějak obecně z toho vyplývají jakoby další věci, takže doufám, že to bude zajímavé jako i pro muže teda. Nějaká základní čísla, tak to je prostě jenom přibližný, to je počet žen, které jsou v České republice a z tohoto počtu je prostě 277 tisíc aktivních subjektů žen podnikatelek, to je jenom ukázka toho, jak vlastně je velká ta skupina těch žen. Vlastně v současné době ten projekt, co jsme dělali předtím, nějakým způsobem rozšiřujeme a vlastně se ukázalo, že během ekonomické krize došlo k vzrůstu počtu podnikatelů v určitých skupinách. Je teda zajímavé, že vzrostl počet žen podnikatelek o 7% během té ekonomické krize, zatímco mužů vzrostl jenom o 1,5%. Ale tam je docela zajímavé se pak podívat do těch podrobnějších charakteristik, které ty skupiny vlastně, v kterých těch skupinách to vzrostlo, protože ne všechny ženy všech věkových skupin, všech vzdělanostních skupin začaly více podnikat, ale jsou to jakoby konkrétní charakteristiky a nejsou to jenom ženy, jsou to taky muži v určitém věku. Takže byl vzrůst počtu podnikatelů během té ekonomické krize v té skupině žen s nižším vzděláním, teda nějaké základní vzdělání nebo to střední bez maturity, byl vzrůst ve věku 35 až 39 let, kde je vlastně nějaký předpoklad, že to jsou teda ty ženy s malými dětmi, které nějakým způsobem řeší nejistotu zaměstnání v době té ekonomické krize a jsou to ženy staršího věku, které se blíží důchodu. Teď zase další nějaký předpoklad, my to dále studujeme, ale předpoklad je, že už jakoby ten trh práce není nějakým způsobem tak flexibilní a že oni vlastně pokud skončí nějakým zaměstnání, tak mají jakoby těžší tu pozici najít zaměstnání. Zároveň jsou to ale mladí muži, těsně jako byli ve věku 20 až 24 let. A určitá skupina cizinců, která je to teda nějakým způsobem komplikovanější, protože to souvisí s udělováním trvalého pobytu, že vlastně je to jednodušší, když mají ten živnostenský list, tak ten trvalý pobyt a u skupiny Romů, tam jakoby tenhle ten aspekt Český statistický úřad vůbec jakoby nemůže sledovat, takže tam nejsou přesná data, ale nějakým způsobem se taky ukazuje, že na ně je vlastně dopad té ekonomické krize. Takže vlastně to tak nějak vypadá, že to podnikání jak pro ty ženy, tak pro ty tady další skupiny je určitou strategií, třeba z nezaměstnanosti může být, nebo že to jsou teda nějaké skupiny, které jsou jakoby první na rány, když přijde ta ekonomická krize, když se začnou snižovat stavy, takže to řeší tím podnikáním. Ale je ten fenomén, zvlášť ve spojitosti s tou ekonomickou krizí, jako ještě potřeba lépe prozkoumat, aby bylo právě jasné, že jestli je to tou nejistotou toho zaměstnání, nebo jestli třeba víc lidí najednou začne podnikat v tom smyslu, že vlastně švart systém, že jsou jako zaměstnanci, ale dělají tam živnostenský list. Setkala jsem se vlastně s tím, když mě ta Evropská unie požádala o to, že abych tady udělala tu studii na ty podmínky podnikání žen, že vlastně jakoby i sami ty podnikatelky mi říkali, tady vidíte, nevnímám žádné rozdíly, nedělím lidi na muže a ženy. Tak vlastně otázka je, jestli vlastně to podnikání žen je nějakým způsobem jiný, nebo jestli tady existují nějaké jiné podmínky. Že i ty samé ženy často říkaly, vlastně my tady žádný rozdíly nevidíme. Dokonce mi jedna ta podnikatelka říkala, tak já vás nepotěším, já tady žádný rozdíly nevidím. A já jsem říkala,
to není o tom, že já bych byla šťastná, kdybych nějaký rozdíly našla. Mě samozřejmě víc potěší, kdyby tady žádný nebyl, ale zajímá mě, jestli ty podmínky nějakým způsobem jiný jsou, když vlastně vychází tyhle ty čísla třeba z té návaznosti na tu ekonomickou krizi a když se tady objevuje vlastně tady spousta programů na podporu podnikání žen, tak co je vlastně to jiný. Dělala jsem teda case tady v České republice, to znamená, že jsem hovořila s nějakými lidmi vybranými, nebylo to nějakým způsobem reprezentativní, těch lidí nebylo příliš mnoho, takže není jako určitě není možné to zobecnit na celou Českou republiku, ale jsou tam zajímavé věci, které se v tom objevují, které prostě se můžou dál zkoumat. Bavila jsem se teda s ženama podnikatelkama, s finančními institucemi, který se zaměřují obecně na podporu podnikání, tak jestli třeba vidí nějaké rozdíly v těch věcech, jako v půjčování peněz a v těch podmínkách, i v těch lidech, kteří za nima chodí, třeba ty ženy chodí s jinými projekty než muži, a pak jsem se zabývala podporu podnikání, a to ať už to byly instituce, které právě podporují přímo ženy, nebo to byly instituce, které obecně podporují podnikatele, tak jako jestli tam taky nějaké způsoby, nějaký odlišnosti lidí. Vlastně takové jedno z těch zjištění bylo zaměřeno na tu skupinu, jak jsem o ní mluvila, ty maminky s malými dětmi, které vlastně se ukázalo, že ta role té rodiny je nějakým způsobem větší u těch žen, že je to vlastně způsobeno částečně tím, že u nás je ta dlouhá rodičovská dovolená, která je tady variabilní, ale nejčastější forma jsou 3 roky, kdy ty ženy po té rodičovské vlastně je to obrovský čas, kdy oni nějakým způsobem často se jim změní hodnoty nebo je nechtějí vzít nazpátek do práce, takže tohle se ukazovalo jako faktor, který tam hraje roli. Zároveň je poměrně malá dostupnost péče o malé děti, to znamená, že ty ženy většinou v té době nepracují, ale občas právě tím, že nepracují, tak mají dojem, že by mohli zkoušet něco nového a naopak jakoby do toho podnikání vstupují. Vlastně tady poměrně málo nějakých zkrácených úvazků, flexibilní pracovní doba, což zase nahrává tomu, že ty ženy začínají podnikat. A ta rodičovská je teda v 98% věc, kterou využívají ženy, takže tím pádem jakoby tady je vidět, že tady ta podmínka se týká více žen. A jak se to teda konkrétně projevilo v příbězích těch podnikatelek? Takže tady Johana, která vlastně nějakým způsobem kreslila obrazy, které prodávala a zároveň podporovala chráněné dílny, že přeprodávala jejich produkty někam dále, tak tam mluvila o tom, že se jí právě během té mateřské změnily hodnoty. Ona pracovala ve vědě, pracovala v oblasti nějaké biologie nebo chemie a říkala, že prostě během té mateřské přehodnotila ty hodnoty a říkala si, že teda zkusí něco nového, že zkusí něco, co jí jako víc baví. Takže na začátku, když to byl koníček, tak během té mateřské měla, nebo rodičovské, teda měla prostor se tomu věnovat víc. Tady Petra, všechno jsou to teda pseudonymy, ta měla pekařství a ta vlastně mluvila o tom, že právě pro ní bylo velmi obtížné sehnat nějaké zaměstnání. Bylo to protože té práce bylo málo, zároveň vždycky viděla, že když chodila na ty pohovory, tak viděla, že ty zaměstnavatelé, když slyší, že má dítě, tak si raději vyberou někoho, který nemá dítě a u kterého nebude ten předpoklad, že prostě dítě bude nemocné a ona potom se prostě nenadále odejí. A takže ona mluví o tom, že jakoby nesetkala se úplně s otevřenou diskriminací, ale říkala, že prostě jakoby byla to pro ní lepší cesta, protože to zaměstnání nebylo tak jakoby jednoduché najít. Tady je ještě docela zajímavé, že zase ta Johana, která přeprodávala ty produkty z těch chráněných dílen, tak tam se ukázalo hrozně zajímavým fenoménem, jak vlastně ty ženy plánují podnikání v souvislosti teda s mateřskou rodičovskou dovolenou, protože oni, aby dostali ten příspěvek mateřství, tu peněžitou pomoc v mateřství, tak musí předtím nějakou dobu přispívat do toho sociálního systému, když jsou podnikatelky. A aby tyhle ty finance tam měly. Takže tady ta podnikatelka na základě toho
to svoje mateřství plánovala prostě hrozně moc, takže tady říká, jsem v tomto dostatečně zodpovědná, snažila jsem se předem myslet na to, že kdybych chtěla otěhotnět, co proto musí podnikatel udělat, aby se finančně nezruinoval sám. Takže jsem si předem zkoumala, byl to projekt pětiletky, kde jsme opravdu počítali, jak dlouho člověk musí platit nemocenské pojištění předem, aby pak měl nárok na mateřskou v nějaké rozumné výši nebo rodičovský příspěvek, ne hned po porodu, ale až po té mateřské. Všechno jsme to měli v tabulkách pro podpočítání a byl to zodpovědný projekt. A ona opravdu říká, že jako velké štěstí teda bylo, že se jí podařilo otěhotnět v pravý čas, protože pro ní bylo jako finančně nevýhodné. Takže jakoby je zajímavý, jak se to podnikání takhle propojilo, s tím systémem, který je u nás takhle nastavený. Vlastně ta samá podnikatelka ještě to prezentuje, jakoby ten prostor na té rodičovské jako šílenou výhodu, že vlastně ona dostává nějaké peníze od státu, které má jako jistý příjem, takže v tom období je nějakým způsobem krytá a může zkoušet nějaké nové projekty. Takže ona to považovala za jako úžasný prostor, kdy si může zkusit, jestli to podnikání bude fungovat nebo nebude fungovat, a když nebude fungovat, tak může zkusit zase naspátek nastoupit do té práce, a naopak, když bude fungovat, tak tam má na začátku ten prostor, kdy to podnikání nemusí tolik generovat ty peníze, ale může se jakoby rozjíždět. Jaké se ukázaly ještě v celkovém tom projektu faktory, které byly zmiňované ať už ze stran těch samotných podnikatelů nebo třeba ze stran těch institucí, které ty podnikatelky podporovaly, tak ty obecně mluvily o tom, že ty ženy mají většinou nižší sebevědomí, že ty muži jakoby jsou ochotní půjčit si 500 000 prezentovat ten svůj projekt jako nějaký úžasný, a ty ženy vždycky říkají, no ale ten můj projekt prostě není tak úžasný, nejsem si jistá, jestli uspěju, což u těch mužů tolik jakoby nezaznamenávalo. Byla tam menší ochota riskovat, vlastně půjčovat si obecně ty peníze, že většinou ty ženy šly do takových projektů, které nebyly finančně náročné, aby nemuseli se nějakým způsobem zadlužit a pak ty peníze vracet. Obecně ty projekty žen byly většinou finančně méně náročné, nebo i ty instituce mluvily, že ty ženy většinou dělají projekty, které třeba můžou začít dělat doma, a postupně, když třeba vygenerují nějaké peníze, tak zase do toho podnikání investovat. Většinou to teda byly projekty, to podnikání bylo na osobe čené SRO, a pak se tam vlastně objevovalo sociální podnikání. A co se ukázalo, jakoby překážky ve financování, tak to právě mluvilo o tom, že jakoby ty ženy mají málo sebevědomí, což třeba hraje roli při prezentaci business plánu. Že když jakoby ten svůj projekt chtějí prodat, tak jakoby je to trošku odlišné. Problematické taky bylo, že většinou ty ženy měly podnikání ve službách, což nejsou hmatatelné projekty. A obecně ty finanční instituce nejsou moc ochotné dávat jako na ty nehmatatelné věci, na nějaké poradenství nebo na nějaké takové věci, nejsou ochotné dávat finance, že ty instituce raději dávají prostě na takové ty IT technologie nebo stroje, kde je něco hmatatelného. Obecně ty ženy stojí o menší finanční obnosy, to znamená, že pro ty banky často nejsou jako zajímavým klientem. To, aby někomu půjčila 20 000, to pro ty banky není takový tak dobrý vlastně kauf, jako když tam přijde někdo a chce 500 000. Obecně ty ženy nebyly moc ochotné se zadlužit a báli se těch úroků, takže častěji čerpali z těch rodinných zdrojů ze sítí, anebo právě měly to malé podnikání, které ty finance vyžadovalo, zároveň se někteří zmiňovali, že i jako když přijde žena do banky a žádá o finance, zvlášť, že to žena na mateřské, tak není jakoby důvěryhodným partnerem pro tu banku. A jedna paní teda říkala, že si vůbec nedokáže představit, že by tam přišla romská žena, takže možná ještě i ta etnicita tam nějak hraje roli. Co jsou teda příklady financování, které oni využívali nebo jsou možné využívat? Byly například příspěvky z úřadu práce, což jsou příspěvky na, jmenuje se to příspěvek na zřízení společensky účelného pracovního místa, které buď to může dostat ten samotný podnikatel, anebo teda na zaměstnance, že podnikající subjekt. Musí to být teda ten člověk, na kterého se dostane podporu, ten musí být na úřadu práce, což zase generuje takovou
jsem viděla, že to generuje takový zajímavý fenomén, že v okamžiku, kdy teda je nějaký podnikatel, který chce mít toho zaměstnance z úřadu práce, tak některé lidi nutí, aby šli na úřad práce a mohli si toho člověka vzít z toho úřadu práce a dostane na to ty finance. Takže to taky jako zajímavý, jak ten systém vlastně tohleto všechno ovlivňuje. Oficiálně je možné dostat si maximálně 80 tisíc, ale závisí to, dávají to ty konkrétní úřady práce a závisí to na bohatosti toho regionu, takže v Praze třeba je to nižší, zatímco v těch regionech s vyšší nezaměstnaností jsou ty částky vyšší. Z té praxe říkali, že ten příspěvek je většinou okolo 40 tisíc korun, což zase pokud člověk chce rozjet nějaký jako velký podnikání, tak to těch 40 tisíc nestačí, ale pokud je to menší, tak je to dobrý příspěvek a zmiňovali to jako zajímavou možnost. Půjčky od bank, ty byly v těch rozhovorech taky zmiňované, ale jak už jsem říkala, ty banky obecně v České republice nejsou moc ochotné půjčovat malé částky. A nejsou moc ochotné půjčovat ty malé částky, nebo teda jako s velkým úrokem. Některé ty ženy si to půjčovaly jako na svoji vlastní osobu a ne na tu firmu, což vlastně zase sebou nese nějaká rizika, že to je na toho konkrétního člověka. A obecně prostě radši ty banky půjčují větší obnosy. Často je nutná mít nějakou historii firmy, pokud si teda chcete půjčovat na tu historii, to zase není moc vhodné do začátku podnikání, kdy ten člověk prostě to podnikání není rozjeté. Zároveň je potřeba mít pozitivní platební bilance, což v těch prvních letech je taky jako hrozně obtížné. A zase se půjčuje spíš teda na ty stroje, na nějaké hmatatelné věci, než na ty služby. Jedna ta respondentka řešila, že vlastně ta půjčka je často účelová, že je na nějaký věci a ne na její konkrétní potřeby, že ona vlastně, kdyby si ty peníze půjčila, tak vlastně nemá z čeho zaplatit vlastní bydlení, že tohle jakoby tam není zahrnuté. Pak jsou takové možnosti jako venture capital a business angels, ale to je většinou takových těch IT projektů nějakých strašně jako velkých. Jsou to vlastně soukromí investoři, abych to tak nějak jakoby přeložila. A ty většinou investují do projektů, kde vidí, že bude rychlý zhodnocení během krátké doby. Takže jsou to většinou nějaké IT projekty a na ty malé projekty se to většinou nehodí. Zároveň jsou to podnikatelské soutěže, které jsou takový jako zajímavé, ale zase je potřeba mít nějaký hezký nápad. Většinou ten člověk nevyhrává peníze, ale nějaký služby, že dostane třeba pronájem, prostor, poradenství a vyhrává jenom malá část lidí, takže to je jako nějaký jasný zdroj financí. Pak teda byl zmiňovaný ten crowdfunding. Já jsem teda neznala, jak tady Dana zmiňovala, to mi přišlo docela zajímavé, že většinou to funguje na takových těch serverech jako HeyGig. A tam taky člověk musí mít opravdu dobrý nápad, aby na to dostal peníze. A právě jsem si říkala, že druhá verze toho je, že ten člověk má nějakou velkou síť těch kontaktů, právě asi už třeba z rozběhlého podnikání a je schopný takhle jakoby ty peníze získat. Ten crowdfunding spočívá v tom, že člověk třeba na těch hitech řekne, jaký má projekt, představí ho tam a jsou tam možnosti, jak přispět a za ty možnosti většinou člověk dostane nějaký ty produkty. Takže vlastně sežene peníze ještě v okamžiku, kdy jakoby nic nemá a pak dostane ty peníze na tu výrobu a pak vlastně, když ty věci vyrobí, tak je dá těm svým zákazníkům. Většinou jsou to nějaký, pokud není teda ta síť, tak teďka třeba byl děsně úspěšný projekt ponožek, který fungují jako boty. To byl děsně úspěšný projekt na Hitu, ale takový ty obyčejný jako prodávání, děláme bylinek, nevím, jestli by bylo schopný přes tyhle ty věci projít. Pak jsou granty, tak tomu vám asi, když tak víc řekne Lucie, nebo řekla, nebo neřekne, nestihne, ale tam jenom jako samozřejmě to administrativně náročné a byla zmiňované právě nebezpečí, aby ty firmy nebyly na těch grantech závislí v tom, že na začátku si třeba stanoví špatně ty ceny, že jsou schopné ty ceny udržet jenom v okamžiku, kdy jsou financovaný z těch grantů. A že jakmile ten grant doběhne, tak oni mají zákazníky, kteří jsou zvyklí na určité ceny, ale oni to nejsou schopní bez té grantové podpory za těch finančních podmínek prostě udržet. Takže je potřeba si uvědomit přesně tu udržitelnost, jak tady o tom byla řeč včera.
Pak jsou podnikatelské inkubátory, ale to jsou prostě věci, kde ten člověk dostává, má nějaké zvýhodněné podmínky, jak dostat finance, naučí ho, jak ty finance získávat a poskytují mu i nějakou znalostní podporu, ale zase je to taková jakoby částečně uzavřená skupina, ne na všechny projekty se to plní. Co se ukázalo ještě u těch žen jako důležité faktory, co jakoby hrály i z jejich pohledu roli v tom podnikání, byla teda podpora rodiny. Jak už jsem říkala, oni ty finance nejčastěji berou z rodiny, takže tam je důležité, že mají nějaké ty sítě, a to je nejen teda finanční podpora, ale i psychická podpora a ty ostatní věci, to je nějaké důležitý. Chtěla jsem vám jenom ukázat, jaký byly ty konkrétní příběhy těch podnikatelek a jak jakoby, to fungovalo, ať už ty finance nebo ta podpora toho okolí, jak oni ty projekty rozjížděli. Tak příběh první je teda o peteřství, které založila Petra, která pracovala v oblasti financí a právě po mateřské nebo rodičovské měla obtíže sehnat zaměstnání a proto se rozhodla teda podnikat. Zároveň ona se nerozvedla, ale rozešla s partnerem a bylo zajímavé, že ten partner jí finančně podporoval, přestože se rozešli, tak jí finančně podporoval a zároveň jeho rodina jí pomáhala hlídat dítě, což je taky důležité, aby vůbec byla schopná takhle pracovat. A ona sama říkala, že bez jejich pomoci, ať už toho partnera nebo té tchyně, by to teda nezvládla. Ona byla teda velmi skeptická ze snahy získat nějakou jinou podporu, že všechno si teda musela udělat sama a měla nějaké investory, ale to bylo zase známé. Byly to známé kontakty, ze kterých čerpala. A ten podnik má od roku 2010 a říkala, že teprve teď jako ten podnik nějak začíná vydělat. Druhý příběh byl teda té Johany, která kreslila obrazy a přeprodávala věci z těch hraních dílen. Jak jsem říkala, to byla vědecká pracovnice, která začala podnikat během rodičovské, zkoušela, co teda jde. A ona, jak přeprodávala ty věci z těch chráněných dílen, tak to vlastně pro ní byl jakoby koníček. Že vyloženě z toho nic nevydělávala, možná dokonce tratila, jako vůbec nepočítala do toho tu svoji vlastní práci. Částečně to asi financoval, jakoby tu rodinu financoval manžel, částečně ještě měla teda ty další aktivity, že kreslila a dělala grafické školení. Říkala, že to podnikání je pro ní výhodné, že vždycky, když to dítě onemocní, tak by to nějak v práci musela řešit, tak něco takhle, když jeden z těch rodičů je doma, tak se může starat o ty děti. A ta využívala teda nějaké granty a říkala, že to bylo hrozně administrativně náročné, ona dostala na něj 20 tisíc nebo kolik říkala a říkala, že musela vyplňovat výkazy a že už by do toho podruhé nešla, protože na to, jakou vlastně malou částku dostala, tak to bylo strašně náročné. Příběh třetí byl Kláry, která pracovala v oblasti dopravy, tak ten příběh byl takový nejvíce, že tam jakoby nezazněly žádné, že by měla dojem, že jsou tam nějaké rozdíly mezi muži a ženami. Je to možné, protože ona neměla rodinu, byla taková hodně, jakože to její podnikání bylo, že viděla tady prostě díru na trhu, tak do toho šla takový vyloženě hodně příběh založený teda na ten nějaký zisk, ale taky nevyužívala žádné externí finance, financovala si to z vlastních zdrojů, vždycky když něco vydělala, tak zase zpětně investovala do toho podniku. Příběh čtvrtý je Martina, která pracovala v té nehmatatelné oblasti podnikání a poradenství a ta to dělala tak, že to podnikání vlastně byl jako doplněk teda k nějaké klasické práci, ona teda pracovala na projektech na určitou dobu, ale nebyl to hlavní zdroj příjmu. A ona teda, to byla jedna z mála, která se opravdu ty finance půjčila si od banky a nedostala půjčku na firmu, protože přesně to byla nehmatatelné věci, neměla jakoby pozitivní historii, takže si půjčila na soukromou osobu a do dneška půjčku splácí. A ona si teda půjčila, aby mohla založit SROčko, aby byla
důvěryhodnější v komunikaci s nějakými dalšími obchodními partnery. Říkala, že prostě dokud nemá firmu, dokud má živnostenský list, tak oni tolik neberou. A v té době bylo ještě potřeba se na to SROčko prostě mít nějakých 100 nebo 200 tisíc, nevím kolik to přesně, takže ona si ty peníze půjčila a do dneška ty peníze splácí, přestože jako hned trochu by vracela. Takže a ona říká, že právě, že by do toho rizika té půjčky nešla, kdyby neměla, kdyby měla teda rodinu, že jakoby tím, že je sama, tak byla ochotná se zadlužit a že vlastně se zadlužila jenom proto, že to bylo jenom jakoby na ní a zatížila tě někoho okolo sebe. Otázka je tedy, jestli jako nějakým stylem podporovat to podnikání žen, jestli specificky cílit na ty ženy, jestli jsou jako opravdu něčím jiné, nebo spíš to zaměřit obecně na podporu podnikání, nebo na podporu jako nějakých malých podnikatelů, nebo nějakých specifických sektorů, nebo jestli jakoby konkrétně teda ty ženy. Asi by bylo dobré víc prohloubit nějak to půjčování těch menších částek, víc se zaměřit na ty mikrofinance, na podporu sebevědomí obecně, ten networking je důležitý a to je taky otázka, jako jestli jako mezi ženami taky se dělají takový sítě podnikatelek, nebo jestli jsou to jako obecně zase nějaký zájmový skupiny. To je otázka a samozřejmě ostatní klasická podpora podnikání, naučit jak psát business plán, jak si naplánovat financování a tak dále. My vlastně se ještě tím zabýváme více a zabýváme se i těma dalšíma skupinama, na který měla dopad ta ekonomická krize, nebo u kterých se ukázalo, že se zvyšují počty podnikatelů v těch konkrétních skupinách, takže se dál tím budeme zabývat a dál si budeme bavit s těmi lidmi na těch charakteristik, který vlastně způsobem je otázka, co se teda stalo, že v té době ekonomické krize začaly ty skupiny více podnikat.